Udělejme hovězí steak z hovězího masa, vepřová kotleta s cibulí a rajčatovým salátem. Šel jsem do obchodu s masem a dal mi čerstvý hovězí steak, přidáme ho trochu soli a pepře. V ledničce jsem našel nějaký česnek, nasekal jsem ho na velmi malé kousky a přidal ho do masa, abych vylepšil chuť. Také jsem dostal z masného trhu pár kousků vepřové kotletky, přidám také sůl a pepř. Také rozdrtím ještě několik kousků česneku a přidám ho na vepřovou kotletku a nechám ho hodinu stát, dokud se trouba připravuje. Teď je brojler horký. Na pánvi natřete trochu olivového oleje a přidejte vepřové kotlety a kousek stejku. Můžete současně vařit všechno maso a vepřové maso, pamatujte, že nemusíte přidávat olej. Hovězí steak a vepřová kotleta vytlačují svůj přírodní olej. Vaříme do zlatově hnědé na obou stranách a okamžitě jej vyjměte z trouby, aby maso se nepřevařuje. Ach bože, slyšel jsem zvonit zvonek, možná moji sousedé ví, že vařím hovězí steak a vepřová kotleta. Odložím smeták vzhůru nohama, možná se rozhodnou odejít. Neměl jsem jinou možnost, než otevřít dveře svým sousedům, aby venku nezmrzli. Příště připravím polévku, pokud se moji sousedé vrátí, jen k tomu přidám více vody, abych je pozval. Využít tepla v troubě, dát vařené brambory smažit na horkém oleji. Dobře, hovězí steak je připraven a vypadá skvěle. Vepřová kotleta je také připravena, ale bohužel, moji sousedé jedli, když jsem vařil v kuchyni. Moji sousedé měli hlad a oni mi prostě nechali dost hovězího steak a vepřového kotleta, dobře. Budu jíst s vařenými brambory. Mohu jíst také s vařenou jukou. Nebo s bílou rýží. Nebo s rýží smíchanou s fazolemi a rajčatovým salátem z rajčat. Nebo s bílou rýží smaženou na vepřovém tuku, který zůstal v zásobníku, je to chutné. Můžete jíst hovězí steak a vepřovou kotletku s čímkoliv, včetně salátu. Takže si připravíme rajčatový salát z rajčat, to je to, co potřebujeme. Po nakrájení na poloviny, nakrájenou cibuli a rajčata na malých plátcích.
najít misku a hodit cibuli dovnitř. Udělat to samé s rajčaty. Před přidáním feferonky přidejte sůl a pepř, poté vymačkejte citrony a dobře promíchejte. A v jiné misce trochu ušetříte pro jedlou papriku. Nyní můžete přidat feferonku, vše promíchat a nakonec jste udělali vynikající cibuli a rajčatový salát. Ale pokud nebudete jíst cibuli, můžete si připravit okurkový salát. Už víte, co dělat. Nasekáme vše na malé kousky, přidáme sůl a pepř, vymačkáme citron, vše promícháme a uděláte. Užijte si jídlo. Po dobrém jídle si odpočiňte a užijte si šálek horké kávy. Kromě kuchařství píšu knihy pro hobby, nemusíte si ho kupovat, pokud máte Amazon Kindle. Můžete si jej zdarma přečíst, díky za návštěvu mé stránky.